Ano, a teď už jenom to zobrazení plnění a bude to. To se snažím. Jo, už je to tam. Výborně, perfektní. Tak, já taky pozdravím všechny účastníky a děkuji všem předřečníkům za zajímavé přednášky, zejména ta pana kolegy Záhory se mi moc líbila. Já do zemědělské fůdy fušuju tak jako dobrovolnicky. Dneska budu mluvit o tom, co je jako mojí hlavní parketou, co se týče půd, a to jsou lesní půdy. A řekl bych tady krátce o dvou věcích. Jedna je dnes už taková trošku pozapomenutá acidifikace neboli okyselení lesních půd, ze kterou jsme tady měli velké potíže, že jo, až dejme tomu do přelomu tisíciletí nebo ještě před 10 lety, to byla věc, o které se mluví. Dneska se o ní už moc nemluví. Přesto bych tady ukázal, jak vidíte tu mapu České republiky, kde jsme už před lety s kolegy klasifikovali lesní půdy na území České republiky na jako extrémně narušené, silně narušené, středně narušené, mírně narušené. A vidíte, že ty extrémně narušené půdy se nacházejí, že jo, na vrcholcích sudeckých pohoří, abych tak řekl. To znamená tam, kde ty ekosystémy jsou přirozeně kyselé, kde jsou kyselé horniny, no ale kde jsme hlavně měli tu velkou zátěž depozicí síry a dusíku, která hlavně zatěžovala tu severní část republiky, zatímco ta část jako jižnější a střední a nižší polohy, tam acidifikace nikdy půd tedy v lesích nehrála žádnou rozhodující roli. Samozřejmě s těmi červenými místy na mapě si stotožníte současně i úhyn lesů, který jsme zaznamenali, že jo, v tom druhé polovině 20. století, který je dneska pasé, ale který je dneska pasé zejména kvůli čistotě ovzduší. A já bych to teda se pokusil tady tu tezi dokumentovat na dalším slajdu, kde vidíte vývoj chemismu půd v Krušných horách na naší dlouhodobé výzkumné ploše na Čitín. A jsou tam dva grafy, kde je nejprve vlevo bazická saturace půdy, což je jako vlastně nasycení půdy bazickými jonty, zejména vápníkem a hořčíkem, kde vždycky nejvíc jeho v humusovém horizontu, protože tam je prostě hodně výměnných míst, tam ty báze dobře drží na těch výměnných místech a klesá to nasycení jaksi dolů do těch minerálních půd, tady 0 až 10 cm, 10 až 20, 20 až 40. A když se podíváme na tohle, tak ta bazická saturace vlastně se zlepšila v těch humusových horizontech. Jo? Teď se mi někam ztratila ta pseudomyš tady. Tady v humusových horizontech vidíte tu zelenou šipku, kde ta bazická saturace vzrostla z nějakých 25 na nějakých 35%. Jo? Jsou to roky 94, 2003, 2008, 2018. Co se ale nestalo v té hlubší půdě? Tam ta bazická saturace překvapivě celou tu dobu klesá. Velmi systematicky tam klesá. A vlastně ty minerální půdy se nám o tyhle ty bazické živiny nadále ochuzují. A protože stromy mají, teda stromy, no, zejména smrky, protože Krušné hory, zejména i tato plocha je teda pořád zalesněná smrkem, tak oni velmi dobře profitovali z toho, že se zlepšila ta bazická saturace té svrchní půdy. A současně velmi dobře profitovali z toho, že se opravdu vyčistilo ovzduší. Jo? Míň aerosolů, míň kyselé depozice, takže tím jim jako ten asimilační aparát se velmi zlepšil a současně se jim zlepšila i tady ta půda, do které v úzovkách strkají ty kořeny. Ještě bychom to mohli dokumentovat vedle tady na takzvané výměnné aciditě, což je vlastně suma hliníků a vodíkových jontů, to znamená těch toxických prvků, tak ty ubyly, tam se to v těch svrchních minerálních horizontech jako zlepšilo, zelená, ty ubyly, ale zase v té spodnější minerální půdě se to nic nestalo, tam je jich pořád stejně. Jo. Takže máme tady takový jako protichůdný vývoj, kdy lesům se daří lépe, avšak minerálním půdám se daří hůře. A důvodem toho je, že kyselá depozice prostě není nulová, ona pořád nějaká síra dusík do těch ekosystémů padá. A má to jeden ještě zajímavý aspekt, že ona se extrémně velmi se snížila taky depozice prachu. Prostě to ovzduší, jak se vyčistilo, všechno odprášení elektráren,
chemických provozů, asfaltování cest. Na ten prach se velmi jako dbalo, protože ten je jako lidem velmi nepříjemný, takže se strašně snížilo množství prachu, který jako vlastně do jistý míry neutralizovalo ten kyselý déšť a současně vlastně přinášelo takový jakoby novej zvětrávací zdroj do těch půd té atmosféry, tak ten zmizel velmi efektivně. Jo. Takže i to je jeden z důvodů, proč ty minerální půdy se vlastně s daleko menší depozicí síry a dusíku vlastně pořád v těch minerálních půdách okyselují. Má na to vliv i to, že ty lesy líp rostou, protože těch bazických živin jako z té půdy taky víc potřebovávají. Takže my jsme teďka v takovém zvláštním stavu, kdy stromům se daří dobře, svrchní půdě taky, ale té spodní minerální půdě se teda dobře nedaří. Tý se daří pořád stejně, ne-li hůř. Jo. A jaký to bude mít důsledky pro nějakou budoucnost třeba v horizontu desítek let, my dost dobře nedokážeme dohadnout v tuhle chvíli. Jo? To je vlastně velmi zajímavá vědecká otázka, jak se tady ten jako vlastně opačný vývoj půd v různých horizontech bude vyvíjet do budoucna a co to bude znamenat pro ty půdy jako takový. Teď bych ale se chtěl ještě chtěl bych ukázat něco, co se týká lesních půd a jejich množství uhlíku, protože lesní půdy jsou docela významným rezervoárem uhlíku a ten uhlík a jeho sekvestrace je jako věcí, která se skloňuje mnoho v posledních letech. Když jste zaznamenali spoustu článků, kde se říká, když vysázíme na planetě tolik a tolik milionů hektarů lesa, tak vlastně máme vyřešený vzrůst CO2 v atmosféře. Pak jsou články, které říkají, že to je blbost, že to tak v žádném případě nemůže být. A běží okolo toho velmi, velmi jako rozsáhlá diskuze. No, tady se podívejme na Českou republiku, kde nahoře vidíte těžby lesní do roku 2019, rok 2020 ještě pořád není k dispozici a tu kůrovcovou kalamitu, kterou všichni známe a která tady prostě decimuje naše lesy a na tom spodním, kde jsou teda miliony kubíků, prostě 30 milionů kubíků, zatímco standardní těžba bývala okolo 15 milionů, určitě to v roce 2020 bude ještě víc. V roce 2021 to podle mě už zase bude významně míň, ale proč nám kůrovcová gradace končí, to bych tady teda do toho nechtěl zabíhat. Je to teda počasím, co si budeme povídat. Pardon. Tady dole máme kumulativní součet holin, jo, který prostě vznikají tím, jak se extrémně poslední 3-4 roky kácelo. Jo, tak vidíte, že prostě plochy holin dneska činějí zhruba 15% lesní půdy. Jo, což vlastně není tak moc, když si to jako vezmete, když si promítnete, jak vypadá Českomoravská Vysočina, jak vypadá Severní Morava, tak máte dojem, že prostě les u nás zmizel, ale nezmizel. Pouhých 15% v roce 2019, dobře bude to třeba 18% v roce 2020. Jo. Není to určitě tak strašný obrovský číslo. Přesto ale je tam tady to zdvojnásobení těžby znamenalo, že se nám lesy staly čistým zdrojem CO2. Jo, oni se zařadili po bok průmyslu, po bok dopravy a lesy se nám najednou staly čistým emitentem CO2 v té národní bilanci, přičemž předtím dlouhá léta prostě měli tu bilanci negativní, to znamená, že sekvestrovali prostě víc uhlíku, než emitovali do vzduší, protože ty přírůsty byly vyšší než to odnímání tou těžbou, jo? Když to řeknu úplně jednoduše. Jo? Zapamatujte si to číslo 20 megatun ekvivalentu CO2 za rok, protože to je teda jako fakt hodně, jo? To je jako dost. A teďka, co je důležité si uvědomit, že v tom lesním ekosystému vlastně ten uhlík, organický uhlík, v tomto případě budeme mluvit o organickém uhlíku, takže on je zhruba polovina jeho v biomase, to jsou prostě ty stromy, to je tady, a zhruba polovina jeho v půdě v tom ekosystému. Jo? Trošku méně než půlka je ekosystémová zásoba uhlíku, je to asi 130 tun na hektar v půdě a asi 150 tun na hektar v té živé biomase. A ještě je strašně důležitý se pak podívat, jaký jsou zásoby uhlíku v těch jednotlivých částech půdy, protože v minerální půdě se nám vyskytuje asi tak zhruba 100 tun
Na hektar. Přestože to minerální půda je tam prostě 100 tun uhlíku na hektar, jo, organického. A jsou tady tři typy udělaný, 1, 2, 3, kdy první je dominantně listnatý les, dvojka je smíšený les, kde je listnáčů 25 až 70%, a třetí typ jsou jehličnany, které mají na 75% teda jako zastoupení. A zatímco v té minerální půdě vidíte, že tam toho uhlíku v té minerální půdě je tak zhruba stejně, tak teda je významně vyšší zásoba nadložního humusu, to znamená uhlíku, v těch jehličnatých porostech. Jo? A jeho vlastně relativně málo v těch listnatých porostech. Je to asi 30 tun, teda 15 tun a asi 35 tun. Jo? A teď se tady podívejte na ty dva obrázky dole, kde teda jako tady vidíte takový ten hezký přírodní les, který teda má vlastně relativně málo uhlíku nadložním humusu. A pak se podívejte tady na tu odpornou monokulturu jehličnatou, která ale má hodně uhlíku nadložně humus. Jo. A že se tady vlastně dostáváme do takové otázky, že samozřejmě z mnoha důvodů bychom chtěli mít ty pěkný pestrý lesy. A že se nám vlastně ukazuje, že do jisté míry jsou z hlediska obsahu půdního uhlíku vlastně docela dobrý tady ty odporné monokultury. Jo. Ono to samozřejmě má svůj háček, jo, jak teda se pokusím tady ukázat. Protože se ukazuje, že ty monokultury, které se těží holosečně, tak tam samozřejmě okamžitě dochází potom k mineralizaci toho humusu. A ta zásoba uhlíku se zhruba sníží v té půdě o 30%. Jo. A trvá 50 až 70 let, než se ta zásoba uhlíku dostane znova na tu původní úroveň. Jo. Takže to pasečné hospodaření vede vlastně k tomu opakovanému znovu obnovování té povrchové vrstvy půdy. A prostě záleží, v jaké fázi vývoje toho lesa se na ten les podíváte. Jo. A kdyby jsme jako naopak přestali pěstovat ty monokultury a přešli na ty přírodě blízké lesy, jak tam byl takový ten hezký obrázek na tom předchozím slajdu, tak bychom totiž vlastně úplně, by nám zmizela ta fáze, kdy se ty lesy stávají tím čistým emitentem toho uhlíku, ty lesní půdy. Jo. A my jsme to teda dokonce spočítali, že když by se takhle postupně přešlo do roku 2050 v celé České republice na ty přírodě blízké způsoby, to znamená ty nepaseční. Takže naopak, máme navíc potenciál ročního zdržení uhlíku v půdě v rozmezí mezi 0,5 až 1,1 megatuny ekvivalentu CO2 za rok. Takže ono, když se na to podíváte z hlediska dlouhodobého, tak jsou prostě stejně ty nepasečný smíšený lesy výhodnější než ty monokultury, které ale v jisté fázi svého vývoje mají toho uhlíku v té půdě víc, ale oni je prostě ztratějí. Takže vlastně z hlediska dlouhodobé udržitelnosti jako nejsou moc vhodný. Já bych to zakončil ještě tady takovým slajdem, který jste určitě mnozí z vás viděli, a to jsou emise skleníkových plynů v České republice podle sektorů, kdy ta česká bilance je 129 megatun ekvivalentů CO2 ročně. A já jsem v tom předchozím slajdu řekl, že ten potenciál přechodu z těch lesů nepasečných na ty z těch pasečných na ty pasečný je asi 1 megatuna. Takže je to vlastně jakoby jenom méně než 1% té naší roční bilance. Ale nutno to posuzovat v tom, že zaprvé ta bilance se bude celá zmenšovat. Prostě 129 megatun. Jako nemůže Česká republika v žádném případě obhájit k roku 2030. A jsem moc zvědavý, jak to teda uděláme. A že to, že české lesy v tuto chvíli po té kůrovcové gradaci, která zasahla zejména ty monokulturní jehličnatý lesy, takže tam je ta emise asi 17 megatun. Jo. A 17 megatun, přátelé, jsou emise celé dopravy. Jo. Když se podíváte tady dolů, tak prostě doprava má, pardon, to je 15%. Ale těch 15% je zhruba těch 18-19 megatun. Jo. Čili takovej jako vlastně úplně nenápadná věc z konsekvence té kůrovcové kalamity je, že jsme ztratili obrovské množství uhlíku z lesních půd. Tak a hrozí za to České republice teda značná sankce od Evropské unie, protože jsme nesplnili prostě jednu z těch podmínek té klimatické neutrality, to znamená, že ty lesy nebudou takovýmhle zdrojem toho CO2 do ovzduší. Jak se to vyřeší, mi není jasný, je kolem toho nějaký dohadovací řízení, jestli máte někdo nějaké informace, možná by to bylo docela zajímavý
vidět, jak se to vyvíjí. Zatím vím, že to prostě je v nějakým v uvozovkách jednání. Já vám děkuji za pozornost.